connection, Mohameda Shahina. Jmenuji se Mohamed Shahin. Jsem egyptský tanečník, lektor a choreograf. Tančím zhruba 20 let. Dělal jsem balet, modernu, egyptský folklor. Učím břiční tanec, což je orientální tanec, nebo tanec z východu. Egyptská kultura, egyptský národ, to je spousta různé muziky. Skutečně mnoho. Obrovská kultura, hodně muziky, hodně různorodé muziky, hodně různých kostýmů, hodně různorodých tanečních stylů. Zkrátka hodně co učit. Jezdím kolem světa a učím egyptský tanec. Vyučuji břišní tanec. Ale když vystupuji, tak vystupuji jako muž. Jako mužský folklorní tanečník, ne jako břišní tanečnice. Jestli se dnes chystáte na moje vystoupení, uvidíte velmi mužný tanec. Program byl nabitý, vystoupení byla profesionální a nám nezbývá, než popřát Orient Connection mnoho dalších zdařilých ročníků. Já bych chtěla jenom krátce poděkovat všem učíkujícím. Děkuju vesmíru, že k nám Mohamed Shahin nakonec dorazil, že to bylo napjaté. A dalším lidem, kteří o tom vědí, kteří velice pomohli. Chtěla bych říct, že si všech učinkujících velice vážím a abychom nezapomněli, že tady se především radost a ne výkon. A myslete na to. Díky.